Monika Svobodová prohrála ve čtvrtfinále ITF turnaje v Brně s Dianou Šumovou po setech 3-6 a 4-6. Tak Moniko, jak hodnotíte tenhle zápas? Tak rozhodně mě tady ten zápas dneska hodně mrzí, teda musím říct, že mě to uteklo o pár balonů a je to pro mě jako teďka zklamání. A když se vrátím zpětně, tak vlastně v prvním setu jsem měla stav 2-0, 40-0, měla jsem to samozřejmě dát na 3-0, uteklo mi to 1-2. Takže prostě jako uteklo to, uteklo mě to, no. Kdybychom potom hodnotili ten druhý set, tak co tam bylo rozhodující? Rozhodující, myslím si, že rozhodující byl můj tlak. Pokud jsem méně tlačila, Didi jsem dala víc příležitostí, aby hrála. Pokud jsem si to držela, tak Didi kazila. Takže to rozhodlo. A v čem byla nejnepříjemnější ta soupeřka? Tak Didi hraje rychle, Didi to bere hnedka po dopadu, takže člověk neví, kam to poletí, takže asi řekla bych v tomto. Kdybyste měla celkově zhodnotit ten turnaj, tak spokojenost, vlastně divoká karta, byla jste tady až ve čtvrtfinále. Tak určitě, určitě jako velká spokojenost, čtvrtfinále je pro mě skvělý úspěch a budu pokračovat dál. Kdybyste měla nějak zhodnotit celkově svoji hru, v čem to bylo nejlepší, co naopak by se ještě dalo zlepšit do příště? Tak od minulého turnaje jsem se zlepšila v tom, že jsem trošičku teďka už důrazněji hrála v tomto zápase, takže na tom jsem se snažila pracovat a vyšlo to. Jaké máte teďka další plány, jaké další turné? Teďka určitě si dám pauzu, chviličku je po sezóně a pak se uvidí, ještě momentálně nevím. Tak jo, hodně štěstí, díky. Děkuju vám.